Takže já vás všechny zdravím u dalšího videa, je páteční podvečer a mám tady další teďko schůzku se Štěpánem, kterýho jste viděli v minulém videu. Štěpán Plevá je výborný vláčkář, tak jsem neváhal a cestou na Moravu za přítelkyní jsem přebal i vláčák. Půjdem se za ním podívat, třeba nás něco naučí, mě něco ukáže a třeba chytne mi nějakou rybu. Tak nám držte palce a jdem na to dneska s vláčkou. Tak není to ani týden a už jsme tady zase zpátky se Štěpánem na jižní Moravě. Byli jsme tady na zahájení, zkoušeli jsme chytit nějakou rybu, stráček nebo bojky. A úplně náhodou jsem tady měl cestu znova kolem, tak jsme se domluvili, že bychom to dneska mohli zkusit na vláčku. Není to úplně metoda, kterou běžně chytám, proto tady Štěpána mám dneska tak trošku jako průvodce, aby mi to třeba taky trošku přiblížil, protože on je tady na Moravě známý tím, že to dobře umí. Takže Štěpána je známý, že vláčka je jedna z nejtěžších jako technik, jak to osmce chytat. Proč jsi vybral zrovna tuhle tu obtížnou? Tak tuhle tu obtížnou metodu, dejme tomu obtížnou, jak už člověk má zmáklou, tak už pak zase tak obtížná není. Nejdůležitější vlastně u té smučí vláčky je si najít správné místo, věřit tomu místu a pak už to jsou jenom píle vychytat vlastně tu smučí přívlač. Smučí na vláčku jsem začal chytat proto, že v Moravském rybářském svaze se může na rybičku chytat od 16 let až a na dva pruty a já jsem odmala vlastně můj životní výzvou byl prostě sumec a jak to docílit toho, abych ty sumce mohl chytat, tak byla samozřejmě přívlač, kterou může chytat klidně i dítě v 8 letech. A postupně jsem se prokousával touhle metodou, až jsme došli přes štiky, okuny, candáty. Já jsem měl podobný problém vlastně, protože jsem hodně navštěvoval Moravský rybářský svaz, kde jsem bojoval s tímhletím problémem taky, takže jsem potom utíkal do jižních Čech, kde vlastně tohleto omezení pro tu mládež není. Nicméně, když není kam utíkat, tak ta vláčka je určitě super alternativa, takže kdo nemá tu možnost třeba na tu rybu chytat, je tady hodně mladých kluků, kteří na tu sumceřinu koukají, chtěli by jí zkusit, tak tohle to může být jedna z cest. Takže sumcovláčka není vždycky jenom o chytání těch největších sumců, je to že jo, aktivní prostě chytání, takže za ten krátký časový úsek, který u té vody trávíme, tak asi jsme rádi, že spíš přesně nějakou tak rybu chytneme. O tom to bude asi i dneska, nebude to o mega rybách, ale bude to hlavně o tom za krátkou dobu s minimem vybavení nějakou rybu chytit. Jakou s tím máš zkušenost takhle, s tou průměrnou velikostí? S průměrnou velikostí bych řekl, že je sumec kolem prostě 1 metru, ale když jde člověk prostě na 2 hodiny večer po práci, po škole, k vodě, tak mu každý sumec udělá radost a samozřejmě může se to pak přesunout do toho nastavení, že člověk pak cíleně cílí po těch největších rybách s vláčkou a to je pak pro mě opravdu sport a o tom si můžeme udělat video někdy příště, ale určitě to nebude o jedné vycházce, ale bude to třeba od 1-2 měsících. No. V čem si myslíš, že je zásadní rozdíl třeba v chytání těch velkých ryb oproti těm průměrným metrovkám, který tady se chytají relativně běžně, když by si cílil opravdu na velkou rybu, co bys udělal jinak? Tak určitě bych neměnil třeba velikosti nástrah, to chytáme víceméně pořád ty stejné velikosti gum, stejné velikosti oberů, tam už prostě nejde moc kde zvětšovat nebo zmenšovat, pořád si musíme držet nějaké tolerance třeba 10 až 12, 14 cm, u gum třeba můžeme jít až klidně do 20 cm, ale jde pak fakt prostě jenom o to místo, vědět, kde ta ryba je a být ten správný jde na správném místě a ta ryba čili, prostě... Čili je to hlavně o té vytrvalosti, jo. Že neobcházím vodu, přesně jako třeba tak, když chytám štiky, ale opravdu si vytipuju, přijdu tam na ten správný čas a to místo drtím, věřím mu, dokud se mi tam ta velká ryba neotočí a prostě jít z toho místa nechytím. A určitě ještě bych dodal vlastně být pořád nějak odlišnej oproti ostatním vláčkařům, protože všichni stahají ty wobblery stejně, ten sumec velký samozřejmě je inteligentní tvor a zvykne si na ten pohyb třeba wobbleru. A je potřeba se chovat tak, jak na bojkách, když chceš být jiný nebo chytat ryby, tak i u té vláčky přesně tak musíš měnit, aby si byl odlišný od ostatních a pak
když prostě je to štěstí, tak ta ryba přijde. Vidíš nějaký vývoj třeba ve velikosti a typu těch nástrah během té sezóny, jestli za začátku chytáš třeba zvukový nástrahy, nebo jestli chytáš třeba štíhlý nástrahy, potom spíš menší, větší. Přizpůsobuješ se nějak během toho roku třeba těm rybkám, které v té vodě aktuálně jsou, jo, nebo? Jo, určitě jo. Z toho začátku roku se snažíme chytat klidně i zvukový nástrahy, hladinový nástrahy, kdy ty ryby jsou ještě neopatrné a agresivní. A postupem času, co si ryby zvykají a jsou samozřejmě dopíchaný, tak měníme na takzvané svoje typy, triky, a zkoušíme všechno prostě možné. Vymýšlíte svoje typy nástrah nebo třeba svoje nějaké fígle, abyste uspěli. Je to tak, to je ve všech technikách stejný. Co háčky? Používáš háčky, které jsou přímo na těch nástrahách, nebo to překováváš, případně nějaká velikost typ? Jo, přesně tak, to si ještě ukážeme. Určitě na všech obverech se snažíme háčky měnit na ty správné sumcové, co se používají ve všech ostatních technikách. Každý obver má špatné kroužky, špatné háčky, všechno to chce překovat, změnit, tak aby jsme měli šanci vyndat i tu velkou rybu. To samý platí o šňůře, všechno předimenzovat, protože není nic horšího, než když pak člověkovi tu trhne velká ryba, na kterou chodí třeba měsíc, dva a je pak smutný. Tam je určitě důležitý, potom ještě bych chtěl jako doplnit, že zvolit tu nástrahu, která ten háček samozřejmě unese, že jo? Protože ne každá nástraha se potom chová přirozeně, když na ní dáte prostě těžký háček, takže je potřeba to odladit tak, aby to všechno fungovalo, i když je to předimenzovaný na těžkém vybavení, ale všechno, aby to chodilo. Co se týká nějakého jako kompletu třeba, který ti přijde jako základní na tu sumceřinu, takhle jako rychlou, na tu rychlou vláčku, třeba co bys doporučil jako za gramáž pro tu průměr šňůry, aby to šlo uníst na ty 4 hodiny s tím házet a třeba ten mladý kluk se s tím úplně nestrhal. Jasně, takže určitě, kdybych se vrátil do těch svých začátků, tak ideální je prut takový, jak se říká, silnější štikáč, není to prostě na velký ryby. Velká ryba se na to vytáhnout dá, budeme se pohybovat někde v délce prutu kolem 2,40 a gramáži těch 100 gramů. To se prostě, není to nic, z čeho by prostě člověku upadly ruce a má šanci člověk tu velkou rybu zdolat. Samozřejmě není to o tom jenom dostat ten záběr u té vláčky, ještě důležitý to, že pak je ještě druhý level toho sumce na vláčku zdolat, což je s tou slabší šňůrou a celkově je to mnohem složitější oproti třeba bojkám a tak prostě. Máš pocit, že bys těch záběrů na tu slabší šňůru nebo na ten slabší cajk měl víc celkově? To určitě jo, to jsem sám zkoušel, ale procento pak těch vytažených ryb samozřejmě rapidně klesá. Takže záleží taky na té lokalitě, na který chytáš, že si vláčíš prostě řeku regulovanou, kde si to můžeš dovolit, anebo potom na nějakých třeba starých vodách, kde těch vázek je hodně. Jo. Zkusíme si navázat montáž. Ještě hodně lidí nebo mladých kluků mi píše právě, jak třeba spojuju fluokarbon nebo jestli chytám se šňůrou. Tak důležité je, snažím se tak, jak ve všem, taky vyhýbat se zbytečně obratlíkům, kroužkům a mět vlastně přímo, třeba ukážeme si to šňůru přímo sukem spojenou na vlasy, protože ten kroužek, obratlík taky nemusí všechno vydržet. Je to taky součást, která je tam zbytečná, může to plašit a může hlavně kdykoliv se rozletět a tak dále. Jasný, tak se na to koukneme trošku v detailu. Tak navážeme si základní montáž, spojení, jak už jsem říkal předtím, tak žádné kroužky nepoužívám. Spojím to rovnou takovým základním uzlem přímo na šňůru a můžeme si to i rovnou ukázat. Uděláme smyčku, provlečeme si šňůru, radši delší, podržíme si to. A nevím, nemám to napočítané, kolik omotu dělám. Dělám vždycky tak, jak se mi líbí. Důležité je, aby to šlo přesně za sebou, nešli přes sebe, aby se nám to pak pěkně spojilo. Tady si přechytnu. Teďka v tomhle momentě udělám takovej 1,5 omotu. Vrátím se zpátky do toho očka. Naslením. Stáhnu si ten suk. A dotáhnu. Vznikne nám vlastně takový krásný spojení. Teď je důležitá věc. Tohle někdo nechá třeba centimetr trčet. Pak když vláčí, tak se mu šnura takhle přetočí. A už to pak dělá vibraci a je to přetočený a je to všechno špatně. To mono ustřihneme co nejblíž u toho uzlu, aby nám to tam nezavazilo. Tak. Ještě jsem to ustřihl málo, tady přesně vzniká ten problém. Ještě tohle musí jít pryč. A můžeme si rovnou navázat wobbler nebo nástrahu. To abych se zastavil, mám tady vystavený mnoho typů. Tady jeden třeba s větší lopatkou,
jak už jsme říkali, máme tady pěkně už větší kroužky, silnější háčky, než jsou originále. Tady máme mělký wobbler třeba na noc, dobrý. Já ukážu, tady mám sundaný trojháčky, přesně ty, které na tom nejsou. A tady už mám nachystaný svoje trojháčky s kroužkem, které si tam jenom zapnu takhle. Vlastně nabijeme takhle. Pěkně wobbler. Nemusíme mít strach, že by nám sumes třeba narovnal háček. Nebo to můžeme být si jistější a při zdolávání mu taky víc dávat. Uzel se snažím dělat vždycky tady do té mezírky kroužku. Zase ten neobyčejnější suk, jaký všichni známe. Třeba 5-6 omotů. Vrátíme se zpátky do očka, nasliníme. Stáhnem. Chytár 200 metrů pod náma, říkal, že se mu povedla pěkná ryba, tak se na něm mrkne, jeho snadno neupadla do té doby, než tam doběhneme. To je takový krásný sumeček na vláčku, jak jsme říkali. Málo kdy je to o velkých rybách, ale když je to naskok, tak vždycky každá ryba udělá radost. Je to tak, jak říkáš, má tady kouzlem na hlavě. O, tak ten je rozlo. Pozdravuji kluky, příští rok se vidíme, čau. Jo, kámo.